Čus, bus, tady Beptus, vítejte u hry SnowRunner. V dnešním epizodě konečně se vrhnu na ty krátery. Tentokrát, jak jsem zjistil, tak nepotřebuji ani žádnou speciální nástavbu. Ono, jak se nějak přiblížím, tak se mi to zobrazí a můžu to najít. Na mapě oni celkem jsou vidět, takže to je pohoda. Já všem děkuju, co se dívají. Co mě píšou. A hele, já už jsem tady. Dneska teda, tyjo, ono to je celý takhle, to musím až úplně na hranu, jo. Tyjo. Jak jsem říkal, palivo vezu s sebou, už ho moc nemám, tak si zrovna dotankuju. Když ono, ty v té cisterně už taky toho mnoho není, ale aspoň něco. Tak a teď se musím podívat, jestli se mě zobrazí další. Nezobrazil se mi nic. Sorry za moji tuberu, to prostě já s tím asi nic neudělám. Kde je další bližší kráter? Nějaký byl tady, ale ten se mi nějak neukázal, jo. Takže kudy já to vzít? Kudy já to vzít? Asi tudyma dolů. Po týhletý příšerný cestě. A budu doufat, že se mi tam něco ukáže, že něco najdu. Hlavně to nepřevrátit, nerozsekat, nerozbít. Perování už mám z půlky zničený. No tak teď jsem se tady pěkně zaklestil. Krutí brko. Že, pane řidič? No. Dobrá odpověď, děkuji. A tamhle známý místo, kde jsem tahal tankčíka minule, ten mi teda dal. Nakonec stačilo odtáhnout, jak jednoduché. Tak, za chvíli budu asi tahat ten přívěs nějak ve vzduchu, kdo ví. Takže teď se potřebuji dostat na cestu. Budu doufat, že se mě brzo něco ukáže. Musím hlídat mapu, nic se mi neukáže. Moc spíš v obrazovku, to se mi ukáže, až budu blíž. Jestli pak mě to zaznamená i ten obrovský. Oni jsou různě skrytý, zašitý. Údajně snad v tom temném místě, kde jsem ještě nebyl nalevo na mapě. Tak tam snad tak je. Hele. To není zrovna nejlepší cesta, kterou jsem se vydal. Tak snad to tady nějak profrčím. Jo. Zamícháme to tady rybičkám. Dobrý, zbytečně velká rychlost, ale jde to celkem slušně. Dobře, paráda. Já to vemu na jich, protože tam ty krátery jsou poměrně blízko sebe. Teď jde o to, který mám najít. Protože těch kráterů je tady víc, než mě obrazovka ukazuje. Proč jedu doleva, teda doprava, to nevím, já jsem chtěl po hlavní. Chci jet právě semka. Možná najdu k tomu velikýmu, i když to je asi hloupost, ale zkusit to musím taky, protože to je taky kráter, že ano. No, původně jsem myslel, že udělám, že se vrhnu na jinou misi, ale nakonec jsem byl opět z časových důvodů donucený se vrhnout na tohleto. Takže asi tak. Bych to měl mít rychleji než uhní vozejku. Než tam tu misi.
Jo, já ho furt tlačím. Padej, odpal. Hezky. Ty se tady dobře zasek a už jde dolů. Přistání. A je v čoudu. Taky dobré. Takže opravím auto, výborně. Dotankuju. Moment. Dělám blbost, Cčko. Tak. Ale já nemůžu natankovat do cisterny, jo. Nevadí, hele, tam by mohlo být paliva dost. Zkusím zajet tady k tomu kráteru velkýmu teda, ale nezobrazuje se mě, tak to asi nebude ono. Ještě to tady opláchnu. Ale to už by se snad zobrazilo. Tak to nebude ono. Jo, tam ještě na mě svítí ten závod. Který... Hele, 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 něco se mi tady ukázalo. Něco se mi tady ukázalo. Už to zase zmizelo. Ty kurvo jedna. Škaredá, no bylo to nějak tamhle tím směrem. Což by mělo být... Že by tenhle? Ten je dost daleko, ne? Tady je kráter. Moment. Moment. Já to asi trošku očurám. Takže tady jsem blízko kráteru. A ten mi ukazuje za zády. Tamhle ten. Jo. Kolik tady mám paliva? Dost. 73%. Takže já asi s tímhle voronem bude to koukám asi přeskakování. Využiju toho, že tady mám dvě auta. Nebo tři. Dáme s tou šunkou. Akorát, že tohle je pomalejší. Ouha. Počkej, není tady náhodou skála, frajere. Ty seš nestabilní, ty seš nestabilní. Ouha, ouha. Ouha, to je touha, jo? Touhy by byly, je jaro, že? Kdo po něčem dneska netouží. Že by teda tak daleko z tamtoho vorona, teda vorona. Hele, kámo, vyjedeš to, viď? No, teď jsem to ale umazal. Ono i lepší tady mít dvě auta, když teda si ním zapadnu, nebo zapadnu. Se stává zřídka, kdy spíš většinou se převrátím. Tak, mám tady druhýho. Hej, ještě kousek. Super. Tak, něco novýho. Já myslel právě ještě tady na tenhle, ale ten mi to teda neukázalo. Další krátýrek je tady. Tak já zkusím k němu zajet. Palivo nějaký mám, tak snad mě to bude stačit. To jsem to chtěl prolítnout s tím Azovem, ale jaksi, taksi by to zase bylo na dlouho, že jo, takže rychle to bude se s tím letím. Protože tam ten úsek, než bych projel, hele, ty vole, ale jeď, jo. Mám tu šnekovitou převodovku, teď by se fakt hodila ta rychlá. Tam dám háčku a letí to jako
drak. Jako dráček. Drváček. Jdem, přidej, přidej. Ojejej. Tady se mě tenkrát pomstil ten plot, ha. Jak malej petarda. Odstřílím to tady odsud. No, jelikož se stmívá, tak dám asi den. Nebudu tady lovit v noci krátery. A jak jsem daleko, kousek a on se mi nezobrazuje. To jste mě teda ale nepotěšili. Tady pak je tady ten jeden, tady je jeden. Tady je jeden. Tady je hodně, tenhle tento právě jsem teď udělal. No pak, kde mám toho, tadyhleho mám vlastně. Na severu je tamhle až. Tady jsou ty dva a tady, no, tak vlítnu tamhle k tomu. Aha, dusím ho, chudáčka. Počkej, chtěl jsem dát den. Juj! Danánku, no to bylo fousový. Takovýhle harakiri tady přehádíš. Prosím tě, nedělej žádný zvuky. Tak rád bych... pardon, pardon. Třikrát pardon. Moment. Se mi jenom něco zdálo. Jeď, kurňa! Hele, a jdem do garáže. Jako tohle to teda... To se mně fakt nelíbí. Tahle šnečí jízda. Tady můžu jet s kratkou, že? Tak bych to objížděl. Uvidím, jak dopadnu. Buď to dopadnu na kola, nebo na záda, nebo na bok. Tudy už jsem se, myslím, i mordoval kdysi. Když jsem to tady prozkoumával poprvý. Dobrý, že nevezu žádný náklad. No, tady... To bude teda lakovat, že ano, klasika, ale furt se mi nic neukazuje, zákaz kouření, no ještě aby se tady kouřilo. Tak já vyjdu do garáže, přizpůsobit, prosím. Něco v nových barvách? Nic. Změníme barvičku. A... Pseudovka. Aha. Tady jiná není. Tak smůla. Tak smůla. Tak jdeme zase ven. No ale mě to nedá. Já se tady radši zajedu mrknout. Jistota je kulomet. Tak doufám, že mě tím kulometem někdo neodstřelí. Tyjo, jenom jedna převodovka. Sakryš.
vypadá to, že to teda tady asi nebude. Jak tak na to koukám. Jo, tady je pěkný sešup. Tady jsem jednou špatně dopad. Kdyby se ukázalo, ne? Už by se ukázalo, ne? Ono se neukazuje nic. Nikomu nic. Nepůjčím ho úplný hovno, každý ho půjčím. Určitě tuto písničku někdo zná. Nechtějte po mně, abych zpíval. Tak to není tenhle krátýrek teda. Takže smůla, kámo. Kurňa drát. Kudy se dá jet? A to je mu... Nic. Hele, až se mi něco zobrazí, tak to zapnu. Takže, vidím směr. Aha. Tak to bude zajímavý tady. Tohle místo neznám. Tak to bude zajímavý. To jsem na to zvědavý. Jestli budu muset vodou, no tak to bude asi problém. Ale uvidím, já to tady profrčím. Proletím, rozmlátím. Ty kráso. Ouha. My jsme to tu zapíchli. Tohle už vyjede, ne? No, krása. Krása stíhá nádheru. A opět leje, že máme rádi deštík, že... Zřejmě období dešťů. No a furt, lidi, prosím vás, pěkně. Dejte mi odběr, pokud ho nemáte. Ať konečně můžu koupit aspoň ten mikrofon. Ať vím, že mám nějakou tu motivaci, abych to udělal. Nedělám to jenom pro sebe, ale i pro vás. No, s počítačem novým to vidím hodně bídně, protože jedno auto je na heslo, to znamená, někdy chytne, někdy ne. Druhý auto do koroze, tam je víc jak zdravýho plechu. Takže investice, jak má člověk rodinu, tak je to náročný. Líp se mají ty svobodný, ty mají času. Ne tři prdele, ale čtyři prdele, prostě mraky. Já ten čas tolika nemám. Hold. Rodina žere peníze, žere čas. Jsou to... Do prdele. Do prdelky. No nic. Takže jedu na záchranou misi. Ovšem bezcisterný. Malý, protože jsem se taky převrátil. Tahá další auto s druhým mapy se mě už opravdu nechtělo, takže hold jsem to musel kopnout do garáže. Zase vyjet. A teď potřebuji tadyhle toho fešáka teda postavit nějak na kola. To teda bude zajímavý asi. Brutálně. Tak, kámo, hele. Tebe teď tady nechám. Protože nevím, jestli nahoře, co jsou ty krátery, jestli se mi náhodou neukážou. Protože jak to vypadá, tak víc jak jeden kráter se mi prostě neukáže. Jo, a já jsem to tenkrát tady nějak musel takhle obět. Šnorchl mám dost vysoko, jo. Jakž takž. A jedem, hele, kamo, jedem. Teď jsem prázdný, takže by to nemusel být problém projet.
Super. A teď pojedu do neznámých míst, kde jsem ještě nikdy nebyl, nikdy. Tak jsem zvědavej. Kdybych tam mohl najít kufr s penězi. Jo, už to vidím, hele, hele, mese, pese, veze. Tady je volaký kráterisko. Taková pěkná dírka. Juknu na mapičku. Jo, tak tady je. Tak, teď je tamhle jeden. Ale já ještě zkusím se přepnout zpátky do toho... tam toho auta. Jenom si jedu dolů, aby se to náhodou nechtělo převrátit. Nevím, jestli mě ty péra nechtějí tady honit po mapě jak nadmutou kozu. No, neukazuje se mi nic. Což je teda docela blbý. Já to teda vezmu asi dál na sever. A uvidím teda, co se kde vymrví. Tak skutečně to vypadá, že to je na přeskáčku. Že mě to bude honit po celý mapě jak nadmutýho kozla. Před porodem. Takže teď jsem zase nucen Čekaj, jak to tady je ta cesta hnusná. Tady bych si to mohl zkrátit, ne? Protože typuju, že mě to posílá sem. Ne. No, počkej. Když vemu úhel pohledu, někam sem. Někam sem. Aha, tady je jeden skovaný. Koukej ho, parchanta. Zkusím zkrátku. Doufám, že to zase nepřekulím. To bych nerad jel přes celou mapu znova. Ne, ta už to neutáhne. Tyjo, krásnej terének. Teď kudy? Kamže mě to posílá? Rovnou za nosem víceméně, takže... Jo, tady doleva. Tady doleva, radši po cestičce. Už. Nebudu tady skákat přes kameny. Jak Sandokan z Vysočan. No když Sandokan ten skáká ze stromu na stromu spíš, než přes kameny. A... Nezaprší a nezaprší. Ne, prostě. Jsem zvědavý, kde bude ten poslední kráter teda. Vypadá, kdyby byl... většinou místech, kde jsem ještě jakživ nebyl. Tak, tady to šoupnou dolů. Oh. Malý kousek asfaltky. Tady se bohužel nedotankuju, půlka nádrže v kelu. A pak hádám, že bude úplně vlevo. Jo hele, tady už ho vidím, už ho vidím. Křáp. Mám tě. Tak. A kde bude poslední? Toť otázka. Vypnu motor. Jsem tady. No, a pokud by to byl tamhle ten...
udělám testovačku, kontrola v okolí, protože mě čeká poslední krátek. A já teď teda nevím, který to bude, že? Takže tady jsem docela, no, blízko. Byl jsem poblíž. To musím říct, že ano. Tady tuším není nic, i když je tady. Udělám sondu. Nic se mi to neukazuje. Klobiku, čekej, blokuj to tady dál. Hupsnu tadyhle, protože tady je taky kráter. Taky mi to nic neukáže. No tak ty, já to jsem teda zvědavý, kde ten poslední zmetek bude. To jsem teda zvědav. No hele, skočím do něj a zkusím to vzít směrem sem. Takže nic jiného už mě nenapadá. Ale už. Takže uvidím a uvidíme se. Super, takže po chvilce hledání se mi ukázal poslední. Joj, joj. Teď jsem to tady rozhulákal, že mě z vodidla zastavili. Že ty krátery už mě tady svítí dlouho a taky je potřeba to udělat. Nemůžu to do nekonečna odkládat, i když se mě do toho nechtělo. Čáp. Čo robíš, kurňa? Máš jet tam, kam se vejdeš. A ne to tady brát do mostu. To asi si radši do tanku, myslím, že tady ještě snad nějaký palivo mám. Nějaký zbytek by tady mohl být. Hele, tady mám nachystaný železo. A dotankovat, no jo, ještě tady je dost paliva. Perfektní. No, když se tak podívám, jak jsem bokem, opravdu to bude ono. Opravdu to bude on, tenhle ten kráter poslední. No, teď to tady někdo nacpal do vjezdu. A jak tady mám jezdit, to mi teda řekni. Nevíš o tom něco? Díky za odpověď. Čerpávající. A jedeme. Já si na to rozsvítím, protože se zase večír. Rozvířím tady blátičko. Ty brďo. Doufám, že to je správná cesta, že to není cesta do pekla. Ten strom tam necháme, viď? Výborně. Jedem. Jo, tady se dobře jezdilo, ano. Já si to chtěl zkrátit, jenomže mi to tak klouzalo, že mě to vynesl sem. Ještě, že jsem se nepřekulil. A už ho vidím. Už ho vidím. Podřáď tak. Našel jsem toho posledního. Super. Super, paráda. Doufám, že nebude další sekce, nebo další díl. Výborně, úroveň 20, jo. Našli jsme všechny krátery. Teď naši geologové proskoumají jeden po druhém a vezmou vzorky se špetkou štěstí. Budeme vědět, jestli se vyplatí další vrtání pro cenné materiály.
Doufám, že se pak podělíte o ty materiály cený, že ano? Tak, mrknu na tega o ne... Vozidlo s jeřábem. Dovez vzorky. Sem. Odkaď? Odkud? Bezpečný kontejnery. Proč to nikde nevidím? Když dám aktivovat. Aha. Takže tam, kde jsem byl, tak tam mě příště čeká to projet znova. Naložit a odvést. No tak to bude snadný. Tímhle autem vezmu tenhle. A pak zbývají 4. To je trošku hodně na jedno auto. Jak si budu muset poradit. Ale to až příště. Takže doufám, že se vám videjko líbilo a uvidíme se zase příště, proč to tady zůstalo takhle. Matoucí. Krátery tady. Hele, pokrok se mě odemkl. Ježkoj v oči. Přístav. Jo, počkej, to už se mě odemklo minule. A tady to znečištění je furt zamčený. Takže já mám tady vlastně to všecko skoro hotový a nejvíc ta tajga teda. Tajga Oil. Už se těším na výplatu. A teď už teda končím, konečně. Takže, ještě jednou doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, pokud nemáte odběr, dejte odběr. A uvidíme se zase příště, takže se mějte a čus.